Tak dále pozor, sexy číslo 7, startovní posádka 557. Teďka momentálně zajímavá situace, to auto vypadá hodně masivně, hodně železa a vidíte, že bude manipulovat tady na hraně. Je potřeba se trafit centimetrovou přesností. A tam vidíte, že za čelním sklem v kabině se houpá zebra. Je to proto, že startovní posádka číslo 557 pro nás v rámci českého triálu má pracovní název zebra. Je to naše oblíbená posádka. Já jsem ani nevěděl, že to tak dopadne. Já to nenazvěděl. Milane, stouká v pohodě. Teď když už navíjákem stavíme zebru na kola. Dávejte pozor. Pomalu. Teď se nám ten auták zhoupne. Tak Jirko, hned to musíš vypnout, čistelný kousek. Jeď a páde, zemru na kola. Ale to je to, co chceš.